písničky obsahovat. A za třetí to bude potřeba natočení na DVDčkách, jestli to představení a tak dále, takže ono to jako trvalost bude mít. Ale to, co říkáte, je právě to lákavé, že jsou věci, které nejsou trvalé, že podléhají tomu momentálnímu je to rozložený libretto, jasně to chápu, to jsou ty jednotlivé části, které ale když je člověk má jako drží, tak je to vlastně jenom ta jednotlivá část. A ta inscenace bude vlastně jenom jakoby v tu chvíli. Ano, v tu chvíli. To právě proto to stojí tolik peněz, ty lístky jsou drahý, ale dostáváte něco, co je neopakovatelné. To CDčko je, prostě si pustíte stokrát, je stokrát stejný, ale ta představení je stokrát jiný. No i z toho, co říkáte, tak mi přijde, že to je asi jednoznačně i nejdražší divadelní projekt všech dob v České republice, ne? Může být. Já myslím, že 100%, jo? Obávám se, že to bude pravda. 22. října premiéra. Chtěli jsme se taky bavit chvíli, ale čas je strašný úplně. Ten čas je vlastně to, jak díky tomu ta věčnost, že vlastně se to nedá nikdy zachytit. Tak. Kdyby to se to zastavilo, tak ta inscenace bude pořád, tam bude stát. Mám za úkol říct vám nějaké pěkné přání a to já rád udělám. Já vám přeju, abyste si věřili, protože v každém z nás je nějaký talent a mnohokrát naše okolí nás ten talent chce ubít. Nenechejme se ubít, věřme svým talentu, pracujme a jdeme za svým snem. To vám přeju, aby se podařilo.